Ahojte, vítejte u mého dnešního videa a dneska se podíváme na trošku něco netradičního. Já jsem se rozhodla, že natočím knižní tag a to nikdy jsem. Já jsem tady tento tag nikdy jsem viděla už kdysi dávno u tehdejší Ohany, teďka je to vlastně počmaraná čtenářka a mně se tady to strašně líbilo, tak jsem se rozhodla, že to taky vyzkouším. Takže tady mám otázky a budu na ně vlastně odpovídat. Samozřejmě je to picí hra, pokud to neznáte. Je to o tom, že mám tady třeba otázku, nikdy jsem nepřeskakovala v nudné knize. A pokud jsem přeskakovala, tak se napiju. A pokud jsem nepřeskakovala, tak nepiju. Já tady mám k tomu vínko, jsem si nalila. Takže když jsem něco z toho dělala, tak si vždycky loknu tady vínka, takže pojďme se na to podívat. Jako první teda, jak jsem říkala, nikdy jsem nepřeskakovala v nudné knize. Takže se hned napiju, protože v nudné knize jsem určitě přeskakovala. Nejsem ten typ člověka, že když se mu ta kniha prostě nelíbí, tak ji mimo moc jakoby dočtu. Ale někdy se mi stane, že jsem třeba už, dejme tomu, na straně 300, ze 400 a už mě to prostě nebaví, ale zároveň chci prostě vidět ten konec. Takže třeba přeskákám to, prolítnu úplně ty stránky, tam dívám se, jestli tam třeba nejsou jenom ty konverzace, je tam hodně popisů, tak to úplně přeskočím, jenom čistě třeba vyhledávám ty konverzace, jo, a takhle fakt proskákávám tu knížku až na konec. Pokud jsem už ale třeba na začátku a hned se mi líbí, tak to už rovnou jakože dám jako DNF, ale když už jsem takhle na konci, tak to už to přeskáču do konce, abych aspoň věděla, jak to skončí. Nikdy jsem nepokecala knížku jídlem nebo pitím. Asi ne. Já většinou totiž moc u jídla nečtu a jakože piju samozřejmě u čtení, ale asi se mi to nikdy nestalo. Takže to asi ne, to se mi asi nikdy nestalo. Nikdy jsem si schválně nenašla spoilery. No, to asi taky ne. Jakože, že bych schválně vyhledávala, když se mi nějaká knížka líbí, spoilery, jako proč? Proto asi bych už nikdy nechtěla číst. Takže tady asi taky ne. Ne, taky ne. Nikdy jsem nepřeskočila stránky, aby zjistila, co se stane. No, tak to je samozřejmě, jak s tím přeskákáním v nudné knížce, samozřejmě jsem přeskákala abych zjistila, co se stane, protože mě to nebavilo. Jinak to běžně teda v knížkách nedělám, pokud mě baví, to nepřeskakuju. Takže vlastně napiju se. Nikdy jsem nehodila s knížkou, která mě naštvala. Ne, proč? Jakože ano, vyvolávají knížky ve mně různé emoce, úplně někdy si říkám, ježišmarja, co to děláš pro taková situace, úplně si říkám, ty jsi úplně blbka, nebo různé takové slovíčka, ale ne, nikdy jsem ji nehodila, možná jsem ji jakože tak trošku víc třeba zaklapla, ale i tak ne, nikdy jsem knížkama teda neházela, umyslně teda. Se tam by se třeba samozřejmě spadne, ale umyslně jsem s nima fakt nikdy neházela. Dále máme, nikdy jsem nenechala nepřečtenou knížku roky ležet na polici. No tak samozřejmě, jakože v mojí TBR tady poličce je tolik nepřečtených knih, které mám roky, takže ano, samozřejmě, mám tady prostě 10 let, možná i víc, i když ne, asi těch 10, protože to tak vychází, že zhruba před těmi 12 lety jsem tak nějak začala hodně číst, takže to byly takové ty moje počátky vlastně toho čtení,
kdy jsem si právě některou tu knížku koupila a pak mi tady vlastně leží doteď a nepřečetla jsem ji. Ale tak já furt se na ní chystám, takže jsem ji vlastně ani ještě nevyřadila. Takže ano, takže to určitě ano. Nikdy jsem nelhala o tom, že se mi knížka líbila. Ne, nelhala. Proč bych měla? Nevím. Nikdy jsem o to nelhala, když se mě někdo zeptal. A vím, že teďka hodně třeba co jsou knížky o vyhypovanách se všem líbí, jak třeba Čtvrté křídlo. A mně se to prostě nelíbilo. Nebyl to můj styl, co by se mi prostě líbil. A nepřišlo mi to nějaké wow. Ani prostě ta chemie mezi těma postavama, nevím, a je možná ten styl vyprávění, přišlo mi to zdlouhavé, nevím, prostě mě to nezaujalo, takže taky tvrdím, že se mi nelíbila, neříkám, že se mi líbila jen kvůli toho, protože tu knihu všichni milují. Nikdy jsem nezapomněla, že mám něco udělat, protože jsem četla. Pamatuju se, že když jsem jezdívala do školy, tak jsem jenom málem zapomněla vystoupit. Takže to možná. Ale že bych vyloženě takhle zapomněla, že bych měla něco udělat, to asi ne. To asi úplně nezapomněla. Spíš, že jsem třeba byla právě tak zažraná do té knížky, jsem málem nevystoupila, takže to je asi tak jediné. Někdy jsem schválně nezlomila hřebet knihy. Ne, nezlomila. Když to čtu, když mám právě třeba ty paperbacky, které se hodně lámou, tak to jo. Nebo schválně to nedělám, ale je mi to jedno, že se, jak kdyby ten hřebet nalomí, prostě tak to čtu, tak se to prostě nalomí, neřeším to, nejsem taková, že bych si to pěkně po stránicách teďka je vlastně ten tip na to, že se to má vlastně dělat, aby se vám ten hřebet nezlomil, ale už jsem dělala několik videí, kdy to třeba zkoušeli a stejně se jim to nepovedlo, stejně se jim to zlomilo, takže ne, nedělám to jakoby schválně, ale ani to neřeším, když se mi to právě třeba takhle zlomí u tady těch paperbacků, protože co už no, jako čtu to, tak to tak vypadá, no. Co už. Nikdy jsem nalhala o tom, že jsem knihu četla. Tak to jsem možná lhala jakoby při maturitě, takže napiju se. Takže při maturitě jsem možná lhala, že jsem tu knihu četla, ale tak to je možná jediné, kdy jsem lhala, jinak nevidím důvod, ale vždycky prostě ta škola, tak to je něco jiného, že samozřejmě já se musím přiznat, že jsem třeba nečetla nic z mojí maturitní četby, jakože vůbec nic, protože my jsme tam měli vyloženě, tady máš 20 knih a tady si to prostě přečti. Vím, že třeba na Gimplu si mohli vybírat z nezměrného množství prostě knížek, měli tam i právě Tolkiena, Pána prstenů a tak. A to my jsme neměli. Takže my jsme tam neměli vůbec takhle nějaký novodobější. A v té době se přiznám, že jsem ještě úplně nebyla v takové té svoji čtecí éře. Takže jsem třeba zkoušela možná Hamleta číst a to mě nebavilo. A všechno, co tam bylo, tak mě prostě nějak nelákalo. Takže to bylo jediné, kdy jsem vlastně lhala, že jsem to četla, ale nečetla jsem to. Já jsem si prostě jenom přečetla takhle ty výstupy z internetu a to bylo tak všechno na maturitu. Nikdy jsem nepřestala číst knížku dřív než po 50 stranách. Jo, přestala. Přestala jsem číst knížku i třeba po 20 stránkách, nebo i po 10. Když někdy prostě mám období, že ať vezmu do ruky jakoukoliv knihu, tak mám pocit, že prostě taková ta čtecí krize, že mi nic nebaví a pokud mě to prostě nechytne hned na první kapitole,
tak to odkládám, když mám právě takhle tu čtecí krizi, protože mě to potom donutí číst dál a dál. Takže proto se ani těch 50 stránek netrápím, protože pro mě je to prostě ta hodina. A teďka je pro mě i ta hodina drahocenná, kdy si můžu číst. Takže ano, už třeba po první kapitole to odkládám a dám si to třeba později, když nebudu mít tu čtecí krizi, protože pak se mi často stane, že to třeba právě otevřu, když už mám na to chuť, když mám právě zažehnanou tu čtecí krizi, už se mi chce číst a to mě hned chytne, takže fakt to záleží strašně i na náladě a právě proto i takhle není to, že bych to odložila a už se k tomu nikdy nevrátila, ale odložím to, až prostě bude na to jiná nálada a jiná chuť. Nikdy jsem si nenašla něco o knize a omylem se nespoilerovala. Tak samozřejmě, v dnešní době si myslím, že se k tomu někdy ani nejde vyvarovat. Tím, jak jsou některé knížky strašně vyhypované, tak někdy jakoby ani nechcete, ale jak už teďka frčí ti boyfriendí a takové, tak už je vám to třeba jasné, s kým skončí a tak, nebo celkově hodně vyspoilerované třeba od Masové dvory, což mě to docela i lákalo číst, ale tím, jak je to teďka hrozně furt hyplý mi to přijde a docela i vyspoilerovaný, tak už mě ta chuť jako přešla, no. Takže už nevím, jestli se do toho mám pouštět. A ještě říkali, že to je víc spicy, než právě třeba Skleněný trůn, který mám od ní přečtený, ale tady to je zrovna to, co asi bych řekla, že se to tam dá zařadit takhle, že se mi to hodně vyspoilerovalo, právě ty dvory. Nikdy jsem neusnula při čtení a nepustila na sebe knížku. No tak. Samozřejmě, že ano. A i kolikrát čtečku. To se mi taky strašně často stává, že prostě najednou se zbudím tím, že na mě padá čtečka. Takže určitě se mi to stalo. To je právě takové to moje, že když čtu i často ještě v posteli, protože chci nutně vědět, jak to bude. Teď si vezmu ještě čtečku do postele, ale kolikrát fakt usínám už po 5 stránkách, takže jo, stává jsem to docela často. Nikdy jsem neutopila knížku ve vaně. To se musím přiznat, že se mi stalo. Ale stalo se mi to, když jsem byla fakt ještě 14letá, 15letá holka. Úplně do dneška si pamatuju, i co to bylo za knížku. Byla to Alice a ty její, jak kdyby příběhy. Já jsem o ní četla asi jen 3. Ale byla to právě jedna z těch Alic. Takže ano, stalo se mi to. Ale jenom právě, když jsem byla takhle ta 14letá a potom už ne, potom se mi to fakt nestalo. A už jsem si to hlídala, aby jsem to právě neutopila. Nikdy jsem nepřeskočila kapitolu z pohledu určité postavy. No asi, ale asi jo, asi možná jo. Vlastně, když se tak uvědomím, tak teďka, jak jsem četla Země od Marka Epsteina, tak jsem přeskakovala ty kapitoly Hermana. To jsem přeskakovala, protože to už bylo na Silný kafe, takže to je naposledy, co si pamatuju, takhle knížka, kterou jsem přeskakovala, tu postavu. A potom možná, když jsem četla ještě Hry o trůny, tak možná tam jsem ještě přeskakovala. Já mám přečtené 3 díly a zkoušela jsem číst i ten 4., ale tam mi prostě trošku chybí, že už není Tyrion a Daenerys a tak. Takže a už ani pořádně nevím, kdo tam je v té 4, ale vím, že mi to nebavilo. Takže tam jsem taky třeba přeskákala několik těch postav, ale stejně jsem to prostě DNFla a nedočetla jsem to, takže do teďka nemám 4, 5 přečtenou. Nikdy jsem si nepůjčila knihu, kterou bych nevrátila.
No, ne. Proč bych to dělala? Jakože jo, chápu, když je prostě nějaký kousek, který mají v knihovně a vám se ho nedá prostě nikde jinde sehnat, tak jako asi máte takovou tu tendenci si ho prostě nechat, když o něho opravdu hodně stojíte. Ale já jsem to asi nikdy neudělala. Možná teďka třeba vím, že třeba tajná historie, se teďka třeba, co mě napadá, knížka, že se nedá vůbec sehnat od Donny Tart a nebo za úplně nekřesťanské peníze v bazarech. A tady třeba u nás v knihovně mají. Takže to by bylo možná jediné, co jako by si člověk řekl, to bych si tak mohla nechat a zaplatit jenom tu pokutu, protože by to možná vyšlo ještě levnější, než kdybych si to koupila v bazaru, ale asi bych to nedokázala, asi bych to neudělala. Asi bych to neudělala, no, protože já nevím, já nejsem taková, já to nedokážu, že tak se tvrdit, jako že jsem ji ztratila a přitom ji takhle mám v knihovně, mě by to asi nedalo. Prostě když budu chtít, ten příběh budu mít furt v hlavě a nevím, zase tak asi úplně moc netoužím to mít jakoby v knihovně a vědět, že prostě jsem to takhle jako ukradla z té knihovny, teda jako v mojí knihovně a že jsem to ukradla takhle z té městské knihovny, takže to bych nedokázala. Takže ne, nikdy jsem to ani neudělala a myslím si, že ani neudělám. Nikdy jsem nedoporučila knihu, kterou jsem ještě nečetla. Tady se musím napít, protože já jsem dlouhá léta pracovala brigádně hodně v knihkupectvích. Takže já jsem často doporučovala knížky, aniž bych je četla, ale jenom prostě jsem věděla, že jsou jak kdyby hodně dobře hodnocené a hodně vyhledávané takhle, jak kdyby dalšími čtenáři, tak proto jsem je právě takhle doporučovala. A to byl jediný vlastně důvod, ale jinak takhle, že bych to třeba doporučovala kamarádkám nebo tak. Já se přiznám, nemám moc lidí v okolí, kteří čtou, takže ani nemám moc komu doporučovat. A jediný případ byl právě takhle v tom knihkupectví, ale tak to asi pozná každý knihkupec, že nemůže přečíst prostě všechno, co je v knihkupectvích, takže samozřejmě doporučuji i ty knihy, které nečetl. Nikdy jsem si nekoupila druhý nebo třetí díl série před prvním. Ne, myslím si, že ne. Když se tak dívám, tak si myslím, že jsem si asi nikdy nekoupila. Je pravda, že akorát od Michaely Klevisové jsem vlastně četla jako první Zmizela v mlze. A to je 5. díl, myslím si, že 5. Takže to je jediné, co jakoby jsem četla. Já jsem taková, že vždycky si prvně zjišťuju, jestli je to první díl té série nebo ne. Jsem taková, že prostě random si to koupím, aniž bych si o tom nic nezjistila, ani si to nedala na Goodreads a takhle. Nebo prostě si o tom nevyhledala, jestli je to v nějaké sérii. Takže asi se mi to nikdy nestalo, no. Prostě já jsem taková, že vždycky si to musím najít, jestli je to opravdu první díl třeba, nebo jestli je to až třetí. A potom jsou právě ty první díly ještě a tak, kdy jsou to třeba nenavazující série. Ale ty asi moc nemůžu počítat, takhle si myslím, protože ty nenavazující série, to se dá asi takhle číst na přeskačku. Takže to je možná jediné, ale když teď mi taky nenapadá žádná, co bych takhle četla v nenavazující sérii a koupila bych si až potom ty další díly. Asi to ne, to se mi ještě nestalo. Nikdy jsem nesoudila člověka podle knihy, kterou čtou. Ne, nesoudím. Jakože ať si každý čte, co chce. Mně je to tak jedno. A myslím si, že i když člověk prostě čte třeba i ty dark fantasy a tady tyhle všechny věci, tak proč ne, když je to jako baví, chápu, že pro některé je to prostě ten únik z reality a nechce opravdu nic reálného číst,
a že toho má až dost na hlavu a chce opravdu utéct, takže ne, nesoudím, ať se prostě každý čte, co chce. Nikdy jsem nepsala do knihy. No, tak psala. Já jsem zrovna nedávno četla knížku 7 let mezi námi a tam jsem si to strašně moc potrhávala a lipkovala, protože ta kniha byla úžasná. Ty myšlenky v tom byly skvělé, že já jsem si to musela prostě potrhávat s tím, že se k té knížce ještě budu chtít určitě vrátit. Takže psala. Nikdy jsem nekoupila knížku jen kvůli obálce. Nekoupila, ne. Protože já zase, ano, třeba mě zaujme ta kniha, jakoby tou obálkou, tím vizuálem, ale potom si stejně o tom přečtu tu anotaci a rozhoduju se na základě té anotace. Takže, že bych si vyloženě tu knížku koupila jenom na základě toho, jak vypadá, tak to se mi nikdy nestalo, protože já prostě potřebuji vidět tak nějak ten náčrt, o čem to může být ta kniha, jestli to vůbec za ty peníze stojí. A nic takhle nekupuju na blind, aniž bych o tom nic nevěděla. Takže ne, to se mi nestalo. Nikdy jsem si nekoupila knížku, aniž bych věděla, o čem je. Tak to se dá říct, že to je tež něco podobného jako ta obálka. Já prostě si vždycky zjišťuju, o čem ta knížka je. Nikdy jsem si prostě nekoupila tu knížku na blind jen tak. Je pravda, že někdy, když je teďka ta kniha vyhypovaná, tak už si třeba nečtu ty anotace, ale ono, jak to vidíte všude, prostě na tom Instagramu, tak stejně mám vlastně ty recenze a všechno, když to tak pročítáte, nebo i ty trope mi někdy stačí a tak nějak máte tak trošku náhled, o čem to může být a stejně to na vás všude vyskakuje, o čem to je a jo, takže stejně vím, o čem to je ta kniha, aniž bych si přečetla potom se zadu tu anotaci, ale z toho Instagramu už tak umíte nějak vydedukovat. Takže ne, úplně jakoby, že bych do toho šla, že vůbec nevím, o čem ta kniha je, ani trope. Ne, tak to se mi nikdy fakt nestalo a asi bych to ani neudělala. Já opravdu chci investovat do těch knih, které vím, že se mi budou líbit a nechci to jakoby kupovat úplně na blind. Jo, nějaká jiná písnička je, když je těch 10 knih za 500, jo. Ale to teďka už taky nechci dělat, protože naposledy, co jsem to takhle udělala, tak zase se nemůžu dokopat k přečtení těch knížek, takže teď už jsem si dala stopku a i když přesto jsou tam prostě knihy, ale nejsem si jima 100% jistá, tak prostě nekoupím to. A opravdu radši to zainvestuju do jedné knihy, co vím, že se mi fakt bude líbit, než tady mít prostě těch 10 knížek, které třeba se mi budou líbit 2 a těch 8 ne. A proč? Proč zas? Jo, prostě ne, teď se snažím sebe ukočírovat a tohle už nedělat. Někdy jsem nevzdala knížku. Ano, samozřejmě, že vzdala, protože prostě někdy ta knížka mě fakt nebaví a někdy ji zkouším číst i třeba na podruhé, na potřetí a stejně se do toho nedokážu začíst, takže jde pryč, no. Takže ano, určitě jsem knížku vzdala a nedá se nic dělat, no prostě vám se někdy nesedne a těch knížek je tolik, co chci číst, takže opravdu nechci ztrácet čas těma, co mi nesednou a co mě nebaví. Nikdy jsem neponocovala, abych dočetla knížku. Samozřejmě, že ano. Ponocovala, ale musím říct, že se mi to stávalo spíš, než jsem měla malého, protože teďku já už do té postele padnu a fakt hned prostě spím. Takže spíš se mi to stávalo kdysi, no, že jsem třeba četla i do 2, do rána, do 3, ale teďka už vážně ne, když vím, že malý se mi zbudí třeba ve 4, v 5,
takže to už úplně není reálné a přece ten spánek je teďka trošku důležitější. Takže ne, teďka už ne, ale kdysi jsem ponocovala. Někdy jsem se nevyhnula čtení knížky kvůli ošklivé obálce. Ne, když mě ta knížka jakoby zaujme hodně to anotací, tak ne, fakt neřeším, jakou má obálku. Ano, někteří říkají, že je ohavná a tak třeba. Už se mi to stalo, ale je to podle mě taky strašně subjektivní názor. Že třeba mě se může líbit, druhému se nemusí líbit a tak, takže a nikdy jsem asi neřekla vyloženě o nějaké obálce, že je úplně ošklivá. Jako jo, třeba dneska jsem našla jednu obálku, která se mi fakt to hodně nelíbila, ale stejně si tu knížku chci přečíst, protože mě zaujala tu anotací, takže stejně ji budu shánět a chci jít do knihovny, takže ne, to mě fakt neodradí od toho, když je skvělá anotace, chci to číst. Nikdy jsem nejmenovala čtení jako svůj hlavní koníček. Samozřejmě, že je to můj hlavní koníček. Takže když se mě někdo zeptá, jaké jsou tvé koníčky? Čtení a kdysi hodně sportování, ale teď už to bohužel tak moc nejde, no. Pak ještě hodně kdysi bylo mým velkým koníčkem chození po sklepech a poznávání různého vína, chození na degustace a tak s manželem. Takže to bylo ještě takové naše, ale teďka už bohužel to může jenom jeden z nás a já to nejsem. Nikdy jsem nepotkala autora, jehož knížku jsem četla. Ne no, nikdy. Ale jo, vlastně, ale bere se to, že jsem jenom viděla? Tak já se napiju trošičku. Nebo víte, co já se napiju vody. To jsem se taky připravila. Já jsem vlastně byla na přednášce od Aleny Monštejnové, což jsem vlastně od ní četla 3 knížky, takže by se to dalo říct, že jsem ho jako potkala, a nebo vyloženě, že jsem si od něj nechala podepsat knížku, protože to asi nemám. Jo, vlastně mám vlastně od Sáry Topinkové, kde jsem si kupovala na Světě knihy ještě asi před 3 lety, jak jsem byla v Praze, tak u stánku Já čtu, tam právě byla a já jsem si od ní kupovala Stačí mrávnout křídly. Takže od ní mám i přímo podpis k knize. Jsem nekoupila tu samou knížku víckrát. Ne, asi ne, protože když už si nejsem jistá, jestli jsem ji koupila víckrát nebo ne, tak já se vždycky podívám do databáze knih, kde já si to vlastně všechno takhle ukládám, všechny své knížky, co mám doma a podle toho se tak orientuju. Takže asi ne, asi se mi to nikdy nestalo, že bych to takhle koupila 2krát. Knížku Na záchodě. Ano, četla. Hlavně teďka, když potřebuju fakt zjistit, jak třeba ta kapitola skončí, nebo když jsem fakt úplně na konci té knihy a potřebuji to rychle dočíst, tak když je doma manžel, tak já rychle letím na záchod a rychle se tam dočtu, protože chci vědět, jak to skončí. Takže jo, už jsem to udělala takhle několikrát. Někdy jsem nečetla něco, za co jsem se styděla. Asi ne. Jakože já se nestydím za to, co čtu. Takže asi ne. Asi jsem takhle jako se za to nestyděla. Nebo jestli jo kdysi, tak si to už asi nepamatuju. Ale teď už v dnešní době je prostě ta komunita tak otevřená, mi přijde s tím čtením, že už člověk se ani nemá za co stydět. A to se mi strašně líbí, že to je skvělý. Kdysi mi to přišlo, že opravdu se člověk
za to mohl stydět třeba před těmi 10-12 lety. Ale teď už to ani tak moc není, mi přijde. Že teď už fakt jako člověk si čte, co chce. A nemusí si za to stydět, nikdo ho takhle jak kdyby za to nezhejtí. Někdy jsem nevrátila knížku kvůli poškození. Ne, nevrátila. Sem tam se samozřejmě stane, že si objednám knížku z internetu, ale přijde mi třeba jen trošku pomlácené ty rožky, ale nikdy se mi nestalo, že by mi fakt přišla jakoby úplně v devastujícím stavu. To bych samozřejmě tam asi psala, ale to se mi nikdy nestalo. Nikdy jsem nikoho neoslovila na základě knížky, co čtou. Ne, na to jsem moc velký introvert. To by se mi fakt nikdy nestalo. Já třeba takhle, když někoho vidím, že čte si nějakou knížku, tak mě hrozně zajímá, jakou knížku čte. Takže se snažím jakoby tak nakukovat, jakože, co tam čteš? Ale, že bych ho oslovila, ne, tak to nikdy. Jakože mě fakt lidi musí oslovovat a potom třeba s nima dát do řeči, ale vyloženě, že já bych za někým šla a nikoho oslovila, no tak to fakt nehrozí. Já jako introvert z toho mám úplně děsi, takže ne, to fakt nehrozí, že by se to stalo. Asi se to nikdy nestane jedině, že by takhle za mnou někdo došel a třeba mě oslovil s tím, co čtu, ale to se mi také ještě nikdy nestalo. Nikdy jsem nepálila knihy. Ne, nepálila. Já když už prostě se mi nelíbí, tak to radši vrznu do toho antikvariátu a tak. Vím, že jednu dobu jsme měli právě takhle, jsme likvidovali po dědovi skříň a on toho měl strašně moc, protože on taky odebíral edici Maj, co byla kdysi. Takže to byla prostě plná skříň a byly to už prostě tituly, které byste ani nikdy neprodali nebo tak. Takže jsme jeli právě do antikvariátu a tam nám i pán řekl, že to už ani jakoby on za to, jo, nám za to nic nedá, ale my jsme byli s mamkou takové, že prostě jenom chceme, aby si to vzal, že nedokážeme to vyhodit. Takže ať už on se s tím dělá, co chce, a to klidně vezme a tu ichličku hodí do popelnice, ale jakože my to prostě nedokážeme. Že třeba kdyby tam našel nějaké tituly, co by ještě prodal, kdo ví, nevím. Nakonec teda, možná tam třeba byly nějaké tituly, které by se mu ještě hodily, protože nechal nám vybrat si jednu knížku, myslím si, že jednu. Takže to jsem se tam, tehdy jsem měla Fantasy éru, takže to jsem se tam tehdy jednu knížku vybrala, ale jinak si myslím, že tam nebylo moc co a byla to vlastně plná taška, jenom my jsme to prostě nedokázali s mamkou ani vyhodit. Takže jsme to radši dali do toho antikvariátu, no. A to už, já vím, že je to také blbé, ale to už nám pak je jedno, no, co se s tím udělají, ale prostě my jsme to nedokázali vyhodit. Nikdy jsem nekoupila víc než 5 knih najednou. Když vlastně počítáme ty akce, tak jsem vlastně koupila 10. Najednou asi nejvíc bych řekla, ale určitě jsem jich koupila víc jak 5. A i když nebyly třeba ty akce, tak jsem třeba byla schopná si jich koupit i 6, kdy jsem měla takovou tu svoji éru nakupovací hodně, takže určitě jsem takhle jich hodně kupovala. Teď, jak říkám, už se docela brzdím, ale vlastně teď nedávno jsem naposledy měla ještě knížky od manžela na narozeniny, ale to už taky za chvilku bude rok. A to mi vlastně taky dal nějakých 7 knížek, 8 knížek jsem od něho jakoby takhle měla. Takže určitě jsem jich měla víc jak 5. A poslední otázku tady máme, jestli nikdy jsem nespoilerovala knížku.
No, tak určitě ne úmyslně. Vždycky se snažím, když takhle třeba právě o tom mluvím, nebo když i třeba se o tom s někým bavím, nebo tak se snažím to nespoilerovat. Samozřejmě je skvělý potom, jak právě máme ten book club a tam si to můžeme všechno říkat. To, že se o tom můžete reálně prostě s někým pobavit, o té knize, je naprosto úžasný. A tohle jsem tak strašně ráda, že to máme, protože kolikrát by se strašně chtěla pobavit o té knize, včetně všech těch spoilerů, ale samozřejmě to takhle na internetu, na sociálních sítích nejde, abych právě neskazila potom ten požitek z toho čtení i dalším těm čtenářům, kdybych to spoilerovala, ani já bych nebyla ráda, kdyby to takhle někdo dělal, samozřejmě. Takže, že bych to záměrně spoilerovala, to určitě ne. Jediné, co prostě je super, že máme ten book club a tam si to můžeme takhle spoilerovat a povídat si o tom, co se v té knize stalo. Takže to už by byly všechny otázky, které k tomuto tagu. Určitě vám dám takhle do popisku toho videa taky všechny ty otázky. A můžete to třeba taky vyzkoušet, určitě by mě zajímalo, jak to máte vy a jestli jsme třeba na tom podobně, třeba máte taky nějaké kontroverznější názory. A budu se moc těšit na vaše případné videa. Tak jo, mějte se pěkně. Čauky, čau.